Čau párce, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu budeme pokračovat teda na 911. Tím, že jsme se tady, nebo by bylo porazeno tady od Kai, že to mám celý rozbrousit a dát to trošku dohromady, protože opravdu tady na tom laku jsou takové nedokonalosti, které jako hezký nejsou. Tady Láďa nám k tomu něco řekne. Bude se to brousit celý. Tak jsem to celý očuchal a smrdím jak děvka teda, jo. Ne, ty jsi to dal, no tak to budu rádi, ale že jsi to dal tady do toho. Do iPhoneu. No. Nejlepší play. Tady je to hezký. Ale tady se máš papíru. Já jsem tam asi taky koupil něco málo, no, tak uvidíme. Jako, hele, musím říct, že teda bolí to, ale aby to bylo hezký, tak opravdu tady jsou jako takový nedokonalosti na to, že si to zaostří. Že je to fakt jako broučení, no. Ale předchází teda tomu to, že si to oblepíme, aby se nepoškodili vlastně tadyhle ty gumy. Jo, protože je to docela tvrdý, takže ty si oblepím. Protože ono, i když tam zajedete tou pastou, může to tam nechávat nějaký bordel. No, co víc komu říct, prostě si to rozbrousí teda. Je tady je třeba... Takže mi to ukážu. Jo, jsou tady takovýhle jako škrábance a ten lak je poměrně jako tvrdý, no. Takže si to oblepíme, takže zkoušet si to zrovna na poršáku teda úplně není asi nejlepší, ale všechno jedno poprvý je. Takže my jsme tady s Láďou dost, jako zůstali dneska trošku díl zase, klasicky, typicky. Ten si tady dělá kola, hele. Klasický páteček. Klasický pátek, kolik je, hele? 9 hodin. No, pěkný. Boďa in the house, klasicky. Vypaluje se to tady, jak kuře. No a takhle nakonec to dopadlo, že jsme se trošku rozvášnili. No a oblepilo se to takhle celý a celý se to jako rozbrousilo. Takže dnešek mám hotovo vlastně jako tady přední část plus tenhle sem bůček a zítra budu pokračovat
tenhle tu stranu, střechu a kufr. Jo, jako to je úplně nádherně kunský. To je úplně paráda. A Čahy říkal, že je to první auto, který teda tady je broušený. Takhle je full, no? Ve full, no. Se to dá ručou, že já to nemám věšení verci. A bude vercajk? Ale když přijde blázek, který to chce vůbec celý zvíznout, tak koupíme vercajk, no? Jako je to dobrý, no, takhle, ty vole, je to fakt dobrý, zmizely ty nedokonalosti na laku. Někde tady ještě kolikrát si všimnu, jakože něco to, ale to dojedu zítra. Je to docela teda jako na pankáče, jako takhle hnedka fakt brát 911, jako no, asi si myslím, já jsem to nikdy nedělal, ale na něčem se to hold naučit musíš, víš to. No, takže takhle, no. Zítra pokračujeme. Jú, to je ale krásný pejsek. Jo, takže já se s tím tady teda peru, ale tady to furt startuje, hele, to je, tady nemůžu říct ani žádný slovíčko. Pozor na vodu! No, hele, no, takže takhle, důležitý je teda si oblepit ještě ty hrany tady, protože tady to můžete jednoduše jako prodřít, takže pozor na to, tady si musím udělat ještě dveře. A spíš mi jde o to, tady to možná bude vidět, jak když to přijde. Tak tady ještě do té hranky, jak je tady ten pomeranč, tak to se chce celý odbavit. Takže to zbrousíme a bude to... A bude to nádherný. Vlastně toho celého pomeranče i z té výroby, co tam je a to, tak se toho zbavíme. A bude to pěkný, lesklý, no. Takže těším se na to, až se to bude leštit. Vůbec se to bude leštit jako rotačkou, ten první krok, to jsem taky nikdy nedělal, takže to bude úplná novinka jako pro mě. A tam je to taky zrádný hodně, ale prostě chci se to naučit, no. Takže dílo skoro dokonáno, jo. Já vám to tady ukážu. Hele, vypadá to celý takhle. Střecha, tohle tady sloupky, ty jsem teda nedělal. Protože tady se trošičku bojím toho, abych to neprobrousil, ono je to takový ošemetný, ale střecha je hotová. Tady jsme zkoušeli, jaký bude les, takže tadyhle to je jenom jedním krokem vzaný a tam opravdu nic není vůbec, takže to je super. Bral jsem i vlastně tadyhle ty lamely na tom křídlu vysouvací. Tady ten bůček zbroušený, jo, takhle celý, že to je hotovo. Kotouče už jsou na místě, vepředu, vzadu. No, to zítra se pustím teda do oleštění, ale trošičku se nám tady sešlo kombíčko vlastně s 996, takže to je jako skoda náhod, že vlastně kluci tady teď budou dělat 996. Tadyhle stůl. A já jsem si někdy říkal, jako co to je za barvu, ona to je taková červeno-růžová. Je to zvláštní barva, ale čím dál tím víc okolo toho chodím, tak se to začíná líbit. Ale s čím já jsem bojoval, protože já jsem o 996 jsem taky jako uvažoval v rámci jako financí a tohohle z toho. A pak jsem si teda říkal, že vlastně se mi to tak nějak jako nepozdává, i když jako ono to dozrává, to auto. Teď se mi to jako tak nějak jako líbí, tady ten facelift, jo. Ale furt, když to srovnám tamhle jako s tou mojí, tak prostě tamhle to je hezčí a je to takový to pravý Porsche, jako jo, to je, jak to má ty světla, jak to má mě. Ale, když se na to koukneme takhle,
opravdu to jako vůbec není špatný, jo. Boďa samozřejmě nesmí jako tady, taky to musí zhodnotit, že jo, Borus, ty jsi tak hezký pejsek, Ježíši, ty jsi tak hezký pejsek, no. To bo chceli kočky, víš, určitě, že jo, že jo, to tam cítí, že jo. No, takže jako tady pro porovnání, a ten vnitřek toho auta taky jako úplně není jako nejlepší, jo, co tady koukám. Je to prostě, má to ten Tiptronic, což jsem jako nechtěl. Támhle to, že to je facelift, tak už to má to PDKáčko, ale tady ty auta byly s tím Tiptronicem a ta palubovka prostě to je jak někde v nějakým, jak v nějakým jako gazíku, jo, takže se mi to úplně nepozdává, ale prostě je to jako dobrý, je to dobrý, jo, kde je ten Bohodě, tady za mnou. A co se mi na tom autě teda líbí, tak takhle ze zádu, jak Carrera 4, takže to je čtyřkolka. A jako ten zadek toho auta je hezký. Mně se to teda jako líbí. No, takže to je jenom tak pro porovnání, že se nám to tady sešlo. A myslím si, že je to pěkný to takhle vidět pohromadě, jako. Takže zítra pokračujeme v leštění. Watch it look daytime in the night. We bring the vibes here. We full of life, you keep the change. Keep the change. They hate and say we went in.